Kousíček Afriky nás přilákal do městečka Holice ve východních Čechách. Najdete zde památník proslulého cestovatele Emila Holuba. Nás, cestovatele na špacíru, přivítala v památníku jeho ředitelka Marcela Jeřábková a vůbec nelenila, hned chtěla pozvat i naše televizní pravidelné diváky. Tak tedy, paní ředitelko, je to vaše? Já bych pozvala vaše diváky na veškeré atrakce, které tu v muzeu máme. Prohlídka každého návštěvníka začíná krátkým životopisným filmem o doktoru Holubovi, ten je velice zdařilý a většině návštěvníků po jeho zhlédnutí ukápne slza. Záviděl jsem mým hrdinům, cestovatelům, kteří mi umožnili díky svým zápiskům sdílet jejich výpravy a v duchu se mi za to děkovat. No, dále potom tady máme spoustu lákadel ve formě nově upravené expozice a zejména děti si tady užijí spoustu atrakcí, ať už je to lezení po zvířatech, vyzkoušení trapantu, který jede Afrikou, anebo interaktivní dotykové kvízy, které tu máme celkem tři v naší expozici a děti i dospělí si mohou vyzkoušet své znalosti, které tady u nás nabyly. V roce 1857 se Holubovi odstěhovali do Pátku nad Ohří. První ročník na gymnáziu absolvoval Emil v Praze a další dokončil v Žatci. Poté se rozhodl pro studia na Pražské univerzitě, kde byl 24. února 1872 promován na doktora medicíny. Po studiu začal Holubův cestovatelský život. Doktor Emil Holub proslavil své rodné město především jako cestovatel, sběratel a badatel. Jeho touha po zviditelnění své vlasti, která také dokáže ukázat světu, že má odvážné, šikovné a pilné občany, jej dovedla na místa v Jižní Africe, kam dosud nevstoupila noha Evropana. Budova muzea byla dokončena v roce 1965. Sbírky doktora Emila Holuba byly nainstalovány ovšem až v dubnu 1966. Unikátní expozice prošla v roce 2012 významnou přestavbou. Představuje multimediální prostor s domorodou vesničkou, savanou a funkčními viktorijními vodopády, který má návštěvníkům zprostředkovat osobní zážitek z afrických cest. Dominantou zadního sálu se staly viktorijní vodopády. Zde si lidé mohou sednout a dopřát si 2- až 5-minutový zájezd do Afriky. Uslyší téct řeku Zambezi, povykovat různá zvířata a za zvuku domorodých bubnů se přenesou do domorodé vesnice. Ve vodě plavou živé ryby a nad hlavami návštěvníků by měli létat ptáci. U vodopádu, který tvoří 16 skleněných desek, bude na návštěvníky dopadat jemná suchá mlha, která představuje kapky odrážející se ze zurčícího kotle viktorijních vodopádů. Centrální prostor muzea je nově otevřený. Je odtud přístup do několika kojí, které představují jednotlivé etapy z cest a života známého cestovatele. V africké savaně se nacházejí vycpaná zvířata, včetně holubova oblíbeného lva prince. Protože je Africké muzeum Emila Holuba cílem nejenom školních výprav, ale také rodinných výletů, soustředí se zrekonstruovaná expozice i na děti. Je pro ně připraven koutek s hrami i hřiště v podobě africké vesničky. Není potřeba schánět víza, schánět složitá očkování, dokonce ani se táhnout tisíce kilometrů. Stačí zavítat do východočeských Holic a kousíček Afriky tady čeká možná právě na vás.